dopoledne. A já bych vás přivítal na oficiální představení filmu Projekt 44, který se natáčel v oblasti 52, bývalé vojenské oblasti blízkosti Jihlavy. Proto tedy představení zde v City Parku Jihlava. Projekt 44 je akční film s válečným námětem z prvky sci-fi. Odehrává se v blízké budoucnosti a jedná se o příběh mladíka, který hledá cestu ze svízelné situace, jelikož má nedostatek peněz, jak už to dnes mladí lidi bývá. Jaroslav Šerbek. Kamil Sobol, Jaroslav Kotyk a produkoval celý film Jan Formánek. S tím, že se natáčel 25 dní, což je velmi krátká doba, a celý film bude mít 78 minut. Aby průběhu dnešního bloku, respektive dnešního hodinu, vidíte ukázky, respektive přímo ukázku s vykolí efektu ukázky. Naši hosti jsou připraveni vždy, každé vteřině.
Jsou to mašiny, jsou to stroje. Poslechnou každý rozkaz. Jednotka na stůl! Prosím, to jsou oni! Dobře si to hledí! S tím tady mám další soutěž.
krásné tričko, projekt 44. Ne, já. Je krásně rozstřelená, z obou stran. Samozřejmě, má být. A toto tričko můžete vyhrát, pokud zodpovíte webové stránky projektu 44. www.projekt44.cz. Takže ještě jedno, jestli to můžeš zopakovat. www.projekt44.cz. To je správná odpověď a vyhráváte tričko. Tak a ještě tady mám samozřejmě ty pročky. Já si myslím, že to bylo školy rozdrav. Takže se zeptám na další otázku, kde se natáčel projekt 44. Dobře, ano? Stopy! Takže prosím, jedna placka a poslední otázka. Kolik bylo zde představených tvůrců filmů? Ano? Kde jsem to slyšel? Tři. Přesně tak, kluci jsou tři, takže ještě, děkuji. Takže tohle to nějaké soutěže, samozřejmě tyto předměty jsou možná objednaty na stránkách projektu, což je www.projekt44.cz. Teď se podíváme na ukázku z filmu o první trailer. On má takřeba, je tady komu tady ukázku. Jo, někomu smysl. Jak se říká tady ta ukázka? Určitě si myslím, že tohleto je právě to, co v české filmu chybí. To znamená, samozřejmě veškeré scény, které tam jsou, nejedná se o žádné počítačové triky, všechno bylo zpětelně zatočeno. Jedná se právě o plesky, které jste tady mohli vidět. Ukážu bojových scén. Proto bych rád poděkoval týmu Highlander 3 ve složení David Vondráček, Lukáš Bohořelec, Antonín Musil, František Hanák a Stanislav Hybášek. Tomu všemu i poděkování máte skupině s vážným nasazení. To byli ty borci, chlapci, kteří jste viděli tady vlastně v té akci. Takže to jsem představil na podstatě ty bojové scény a teď bych vám přivítal tvůrce filmu Projekt 44. Poprosím je na scénu. Tak pomusím jenom v krátkosti ještě jenom o představení a o tom, co opravdu projekty, co jsme udělali. Přesně tak, takže to bylo Jan Formány. Tak já jsem jmenuji Jaroslav Foty a jsem hlavní kamera. Ano. Já jsem Jaroslav Foty, autor hlavně tu a režisér celého filmu. Já jsem se to tady váš prostorér jako rovný fakřísce. A teď je jenom v krátkosti pár otázek samozřejmě, které byla velmi zajímá. Já se zeptám tady pana Honzy Formánka, jak je vlastně těžké v dnešní době sehnat finance a zafinancovat, zaprodukovat celý film takto, v takovéhle rozsahu, jako je projekt 44. Tak v dnešní době, když se vlastně potkáme s ekonomickou krizí, je to trošku složitější, ale dá se. Dobře, zeptám se, co třeba nezvědá, protože samozřejmě nejde to odpojí na kameru a další osvětlení a tak dále. Jak tohleto je to v podstatě to projekt 44 vyřešeno? Nedošlo tam nějaké linie, nebude to poznat na filmu?
přitom čajové vyrostlo, že když tam to zaprvé, ale když se na tom technice, tak dnešní době vlastně všechno už nadigitál, už to není ani v podstatě tady daleko těch filmových kamer, takže takový zapojený rozdíl tam více méně už ani není, ale je to vylnější, to bych zeměl. Určitě, perfektně děkuji. A zeptám se ohledně námětu, jak se námět komu vzniká, vy jste se jednalo nějaké celověče, kdyby se zjednul, nebo jestli to byla doba několika měsíců roku. Byla to záležitost asi 3 měsíce, my jsme se s klukama zkázeli, implementovali jsme vlastně celou dělovou linku, poté nám ještě pomohli se narysta z Matěvé univerzity a asi za 4 měsíce byl hotový základní koncept, scéna z Praxe dostal za další měsíc. Takže v podstatě velmi rychle udělaný film. A už se tam v podstatě, co byste mohli říci přímo o skupině Highlander, o Cascadéři, jak se to docela vyvíjelo? Skupina Highlander jako taková je skupina, která združuje lidi z hlavního spoustu věcí. To byly tady skvělá, věcí nám tak věká pozorně. Jsou včas skupina Cascadéru 12, tak jsou to všechno kluci, které mají odtrénováno spoustu let, tak jsou mnohdy profíci, takže práce za to je super. Děkuji. Potom bych se ještě toho zeptal, samozřejmě... Keci! A se vící lístí keci! Vypadněte! Já si tady potřebujeme akci, ale taky ne. Máme zde speciální jednotku, aby mohli bojovat muž proti muži. Prochází speciální výcvikem! Let's go.
od pana plukovníka Janeby Vinudev. Tady jste viděli v podstatě ukázku, jak se vypadá tahle ta ukázka. Tak už takhle dobré to bylo. My jsme se toho vydali. Každopádně jednou jsou ukázku Freerun a Breakdance. Freerun dělal Antonínu Silskýmu Urban Sense a Breakdance to byl Tomáš Kasalý. V podstatě, co tady bych ještě k tomu filmu rád dodal, tak je, že projekce, oficiální projekce proběhne 11.11.2011, s tím, že další distribuce proběhne samozřejmě po celé České republice. Film bude v délce 78 minut. Jedná se o akční film z válečného prostředí z prvky sci-fi. A protože tady už jsem ten rozhovor až moc, tak mám tady pro vás dvě krásná trička. Doufám, že představíme černou variantu, která je velmi žádaná. Ano. Takže projekty se čtyři. Tady po levé straně už máme takové na soutěže. Taky jsem stál tady. Napravoval samozřejmě i všichni námoře. Zeptám se na jednu otázku. Jaké jsou webové stránky filmu? Vodní! Perfektní, chvalte se všechno chce. Máte na vás tričko černé nebo bílé? Černé. Černé. A vaše otázka? Kde se natáčel člověk 44? Na Pistově! Na Pistově! Takže bílé tričko. K tomu, tak už teda tady řekl, projekt 44 je opravdu nízko nákladový film a rozhodně bude mít úspěch. Myslím si, že to, co jste tady viděli, je jenom malá ukázka, zvolím ke zpříštěným prostoru. Nemohli jsme to zvolit toho tady předvést, i to je těch efektů, ale myslím si, že všechno to, co jste viděli tady v ukázkách, mluví za vše. Takže já bych ještě vám přivítal veškeré tvůrce, já bych se pozval veškeré učinkující dnešní show. Tak, jestli můžou všichni skutečně, já myslím, že... Ještě výzvědně vedou. Ano, ještě pár formálně. Samozřejmě i zástupci Fuller a Higgins. A já bych rád teda vás poprosil ještě jednou o velký potlesk. Třeba aspoň dobrovolný hasič. Není tady nikde dobrovolný hasič. Já jsem dobrovolný hasič. Jo. Tak ani prý není hasič. Tady to je hlavní aktér. To se zeptám se mě otázku. Máte někdo z vás doma sprchu? Jo! Tak vyhrává naši sagu požární bezpečnosti. Se sprchovým kterým osmíme, prosím. Tak, kdo z vás má dva vanu? Takže tady, co má vanu? To, co si teda ještě potom ukážeme, bude znovu oblíbený trailer. Já si myslím, že kolik té akce tam byla, kolik toho střelu, že se to dovolíme na závěr ještě pustit.
s tím, že pokud jste nevěděli, nevadí, celé tady to show, tady to dění se bude dnes od 17 hodin opět na podobu celého tohoto bloku. Takže my se ještě na závěr rozvíjíme oficiální trailer. Jmenuji se Petr Machovec, rád jsem vás tady provázel a za náš Bíjí magazín a jsem rád tady to celou nás moderoval. Ještě jednou dnes od 17 hodin jdeme znovu, pokud si chcete znovu užít zatýkání našich hlavních aktérů v obchodech tady na City Parku Jihlava. Takže vám moc děkuji za pozornost a ještě jednou velmi projekt 43.cz.